Tak, vítejte u finále National League South, Dartford, Western Supermare. Dartford je favorit, ale ne až tak dramatický, jak bych očekával. Přestože byly typovaní na 5. místo, před sezónou na 18. Sestava. Rozhodl jsem se dát důvěru Jakeu Reedovi, potom co rozhodl jsem ve finále. A potom, co Watkins tam spál tu hromadu šancí, což je taky, ale toho gola dál rozdívadněji. Jinak se stalo standardní, jak už jste zvyklí. Plus jsem vzal na střídečku Tristana Plamra, přestože je lehce zraněný a běžně to nedělám. A tak už není co v podstatě ztratit, žádný další zápas nás nečeká tuto sezónu, že kdyby se zranil znova, tak to nebude ničemu úplně vadit. Jdeme na to. Já se bohužel hraje na neutrální půdě, ale hraje se na hřišti Dartfordu, což je samozřejmě pro nás nevýhoda. Ale snad se to porveme. Zvláštní proslov. Nejsme favoritem utkání, to nám vyhovuje. Jeden hráč je pro spokojný. Nádhera. Váváme s Remožem to modrý Hello Pope. Zatím ty prahy se nic neděje, ale nic nestále. Jsme zpátky za 20 vteřin a Diallo. Já mu odvrací Bloomfield, Pernell chytá. Tohle bude asi náročný zápas. Uvidíme, jestli to ubráníme. Roh opět. Roh stay offside. Na tohle týka nám říkali všichni, že si máme dát největší pozor. Dal asi 19 gólů tuhle sezónu. A je to zároveň jsem asistent manažera nebo něco takového. Takže tamní hvězda. Zatím 25. minuta žádná naše akce, ale ani gol jsme dostali, takže v pořádku zatím Ibrahim. Watkins Clark jenom zase k soupeři. Mofford Hedenbecker. To byla krásná střela od Delavetteho. A prohráváme je tohle. Zkusíme kluky pozvodit. Ball. Grab. Pope. Jordan se mu dá klasicky z první dopředu, ale na nikoho. Zbytečně ztrácíme vále. A je to 2-0. Z toho se asi vyhrabeme. Navíc, když jsme měli vlastně jedinou šanci to 35 minut. Diograb to zkusí z přímáku těsně nad. Já se zranil. Zkusíme to útočně. Cíl vám nezbývá. No a poločase zkusíme 4-4-2. Stáhneme defenzivního hráče a pošleme tam Jakea Watkinse.
Aké to je poločasová přestávka. Kluky trochu pospudíme. Na partu to je druhé půle, když to bude hodně těžký. Watkins Clark naštěstí toho volíjel. Ale ještě tomu chvilku dáme. Pokud tohle nebude náš gól, tak to prosím. A zase jenom na nohy na kopačky Dartfordu. Moffat. Bol, co tam děláš? Naštěstí střílí vedle. Ještě se podíváme na tu akci. To je chytá. 4-4-2 útočný. Adam Becker za Watkinse. Tady teď bavíme z těch obránců, uděláme křídelní obránce. Není na co čekat. A jdem na to. Spring Goldy jsme dali co nejdřív v polovitářský. A zatím není z čeho. A zase balon pro ně. To. Ještě s tím střih úplně mimo. Ale měli bychom se probrat, začít něco hrát. Tlačte se upřed. Ball grab. Ball. Jake Watkins. Je tam sám. Jake Watkins šel sám na gól, má nádal gól. To je neuvěřitelná věc. To se jen tak nestává. A jsme zpátky ve hře. Field. Ještě, že zase zbrkl. Ne, kde to bylo, neskutečně nechutně to tam podskočilo. Asi zemura, vzhledem k jeho hodnocení. Dneska mi to zase nejde. Petapu. Zase jenom odevzdává. Ten frajer je hroznej. Přitom zase byl nejlepším hráčem semifinálu. Vypadá to, že se chytá, ale dneska co tam předvádí, to je zase peklo. Naštěstí, že nemám jinýho levýho obránce na výšce. Perfekt. Bych to mohl dát tohle. Stáhneme gola. Pošleme tam stopera. Watkins Clark pojede rozehrávací. Zemoru vystřídáme. Small comp. Takhle všechno plá v pohodě. Zkusíme to takhle, stejně nic ztratit. Dáme velmi útočnou. Pravděpodobně dostaneme gól, ale Zemura při tom, co tam předváděl, prostě musel ze hřiště. To ještě v médiích se v týmu řešilo, jestli to na Zemura nezůstane nastal. Když je to asi nereálný, protože na ostatní z Charltonu pochybuju, že jsme mohli přetáhnout hráče z Charltonu. Ještě nějaký střídání. Co ještě bychom s tím mohli udělat, aby to bylo ještě útočnější. Vytáhneme ty křídla. Tady nebudeme mít co na kraji do brání, to už je v tuhle chvíli celkem jedno. Střílet už vlastně nemůžeme, takže plamen zůstal úplně zbytečně na té lavičce. Small combo můžeme dát střední záložní útok. Můžeme takhle. No, pojďte se kupředu. Del grab. Byla to na náš roh. Jsme zatím v zápase
byli jsme jednoznačně horší, že když vypadneme, tak brečet nemůžeme. Brečet můžeme, ale nemůžeme si stěžovat na nepřízeň u sebe nebo něco takového. Já půl minuty do konce. Murphy. Mopsley. Delaware jde stříní mimo. Pojďme rychle rozehrát a ten je předu. Půl minuty do konce. Míš na kopečkách Dartfordu. Pochybuju, že se něco stane ještě v náš prospěch. Možná ještě ne. No, ale než to rozehraju, ještě 3 minuty nastavení plnou jak nic. Odletíme to a to je konec. Je to tady. Tohle úplně potřebuji vidět. Tak bohužel, no. Bojovali jsme si jakkoliv, ale nevyšlo to, tak snad to vyjde příští sezónu. Uvidíme, z kádru zůstane, kdo nezůstane, je tam spousta smluv, které končí. Některý z nich chci prodloužit, některý z nich nechci prodloužit. Super, většina hráčů je stejně na bázi bez smlouvy nebo na hostování, ale když se podíváme z těch stálých hráčů, Pernell určitě, to je jistota, toho určitě podržím, tomu jsem dokonce smlouvu prodloužil, na Bidialo taky mám prodloužil smlouvu, Jake to samý, Dilgard taky, Plummer taky, Watkins Clark taky, Eshkington budu rád, když půjde, tomu smlouvu neprodloužím ani náhodou. Nehrál nic a ještě prostě dělal bordel v kabině, takže ten půjde. A Jake Watkins taky až do příkonce příští sezóny, takže v pohodě. Nějak zbytek týmu je na non-contract bázi bez smlouvy, takže tam se uvidí. Ještě určitě přijdou nějaký hráči v letě na testy a uvidí se ta podoba kádru na příští sezónu. Takže tak, poučím se smutným konstatováním, že do Vanarama National League jsme nepostoupili, ale sezóna určitě byla jednoznačně úspěšná a uvidíme se na začátku ty příští. Tak zatím, čau.